je to konečně tady. Vyprodáme po třetí v historii O2 Arenu. Od té doby nikdy, co jsem zápasil za Attilou, vyprodaná nebyla. Po více než 4 letech vyzývání a sporů nastane ten moment, kdy se dva světy střetnou tváří v tvář v ringu mezi 8 provazy. Terminátor se chystá na svůj první životní knockout. Ti největší hejtři se na to budou chtít podívat, protože druhý den o tom budou všichni mluvit. Svět Carlose Terminátora Vémoly, nejznámějšího českého bojovníka, a svět Marpa, nejtvrdšího rapera na scéně. A tohle je můj největší manifest, jaký jsem v životě měl. S tím rytmusem to se mi totálně nepovedlo. Já bych opravdu si chtěl spravit chuť a ukázat lidem, co ve mně je. Každý z nich jde do ringu z jiného důvodu, s jinou motivací, ale oba se stejným cílem. Protože když se kousnete a něco opravdu chcete, tak to dokážete. Jak ho knockoutuju, kdy ho knockoutuju, mi je úplně jedno. Vémola má za sebou dlouhou pauzu a nepříjemná zranění. Marpo čas využil k tréninku a ke zdokonalování sebe samého. Je to kluk, se kterým se nechceš měřit. Ani v ringu, ani na ulici. Padne český Terminátor rukou rapera v boxu. Chci seknout Carlose, což prostě bude nejcennější skalp jako v mém životě, protože jediný, kdo ho seknul, byl Attila. On nebyl schopný ukončit Rytmuse. A myslíš si, že ukončíš největší zvíře Československa? Což blázen. Pražská O2 Arena bude 21.5. svědkem společenské události roku. Když prohráš se mnou, tak jako podle mě mu kariéra končí. Tohle je pro mě největší životní výzva. Vémola versus Marpo. Otakar Petřina alias Marpo je především známým raperem a hudebníkem, avšak svou stránku bojovníka v sobě objevil už v útlém věku. Jdem na to, pojď. Čeká nás hodně práce dneska. Já jsem začal už jako dítě, protože jsem koukal na Van Damma, na všechny tyhle ty věci a aplikoval jsem to v životě jako na základní škole, ve školce a tak dále, ze který mě třeba vyhodili, pak mě vyhodili ze školy. Pak byla střední, to jsem se taky vlastně prorval svým způsobem. A jedu. Vyházej. Zlej. Já mám pocit, že to mám v sobě od dětství servát. V 18 letech objevil Thai box. V kariéře thajského boxera se Marpo stal dokonce vicemistrem republiky a nazbíral celkem 9 zápasů, z kterých hned v 6 odešel jako vítěz. Já jsem v roce 2009 nastoupil do kapely Činasky a měl jsem poslední zápas Thai boxu v roce 2010. Já jsem jako se dušoval kapele, hele, buďte v klidu, nic se nestane. A utrpěl jsem pneumotorax, žebro mi propíchlo plíci. Za 2 dny jsem skolaboval, skončil jsem v nemocnici, že se nemohl dejchat a to bylo takový, když říkali, buď si vybereš sport, anebo si vybereš muziku. Během své hudební kariéry pozbíral řadu ocenění, vydal přes 10 alb a stal se jednou z nejvýraznějších postav rapové scény. Bubnu od 3 let. Od 13 let rapuju, na profi nějaký úrovni, kdy jsem vydal první desky, já to datu od první desky, což je rok 2005. Když máš jako 2 rodiče, kteří prostě jsou v té hudbě a ty tím načichneš od narození, tak muziku budeš dělat taky, no. Kapela Trouble Gang vznikla oficiálně v roce 2012 a bylo to takový uskupení neúspěšných lidí. Takže pánové, já vám moc krát děkuju, takže doufám, že se nám podaří vyprodat tu posranou holu a posuneme to někam dál. Tak jsme se srotili pod jednu značku a že jsme dělali muziku a vlastně to nikdy nebylo tak úspěšné, jak jsme doufali, že bude. Najednou začala prostě z ničeho nic, začali plnit kluby, já jako nechápal, jak se to děje. V kariéře si splnil svůj velký sen a přepsal také historii českého rapu. A to, když se mu povedlo vyprodat O2 Arenu. Já jsem vlastně historicky jediný rapper v Čechách, který O2 Arenu vyprodal. Dost často moje motivace byla nenávist a když to někomu řeknu, tak ty lidi na to úplně čumí, říkají jako proč, já říkám, ale každý máme nějaký motor. A pro mě ten motor bylo to té scéně ukázat, že prostě, že z toho outsidera to jde prostě dotáhnout jako fakt z hovna uplíz bitch. Cítíš, že jsi unavený, ale nesmíš to tam připustit, vole. Jdem na to, jo, pomalinku, pojď. Po úspěších na hudební scéně se v něm začala znovu víc a víc ozývat vášeň pro bojové sporty. Já jsem miloval thajský box, a jelikož mám plotínky v pytli, tak jsem musel přesedlat na box.
Tak brutálně mě to chytlo, že jsem to začal jako hrozně studovat a stalo se to fakt mojí takovou novou vášní. O tu jsem začal původně nejdřív ladit a díky tomu, že vznikl ten zápas Rytmus Marpo, my jsme museli o tu přetransformovat vlastně z hudebníka běžného člověka na vrcholového sportovce. V boxerském souboji se před vyprodanou O2 arénou utkal s králem slovenského rapu. S tím Rytmusem to prostě se mi totálně nepovedlo. Mě jednou praštil, jako, že jsem tak jako vystrčil bradu, řekl jsem si schválně, že to je rána. Mě to nic neudělalo a mě takhle přeplo v hlavě a říkal jsem, a teď ho jdu zabít. Bylo to neprofesionální, ale to jsou ty zkušenosti, to je prostě to, když do toho ringu nastupuješ pravidelně, tak tohle z tebe pak opadne a už máš trošku čistší hlavu. No. V zápase dominoval a pohlídal si jednoznačné vítězství na body. Stalo se ale něco, co nikdo nečekal. Přišla výzva od Carlose Vémoly. Já jsem nikde řekl, že není dobrý boxer, že není dobrý stand-up fighter, což prostě je pravda, všichni to vědí. Jedním z těch hejterů byl Marpo a říkal, že já jsem nejkomplexní fighter, že ten postoj nemám, já nemám problém skázat mu, jaký granáty v těch rukách mám. A mě to jako urazilo a jestli někdo tvrdí, že neumím boxovat, tak Marpo, tak si to klidně můžeme dát boxu. Zjistil, že může vydělat nějakou korunu, tak pak si o to řekl zpětně on a tak jsme to dotáhli. Já většinou, když něco začnu, tak to dotáhnu. Za to mě to taky trvalo x let. Tak co je to jenom zpěvák a diskotékový vtip? Po více než 3 letech se zápas Vémoly s Marpem stává realitou. Dámy a pánové, Vémola versus Marpo v boxu na 6x3 kol. Pozor, diskozápasník. Já dělám kombatový sport 30 let a ještě jsem nikdy nikoho nenokautoval. Takže bohužel pro Marpa on bude ten první. Prostě to bude nejcennější skalp jako v mém životě, protože jediný, kdo ho seknul, byl Attila. Terminátor se chystá na svůj první životní knockout. Carlos Terminátor Vémola je stělesněním šampiona. Nejpopulárnější bojovník oktagonu, světová třída v MMA a borec, který pro celou scénu odvedl obrovský kus práce a má největší podíl na její popularizaci. Carlos je znovu třískl, to je neskutečné, jak to ten chlap dělá. V kleci je se svým stylem naprosto suverénní. Ze 37 profesionálních zápasů převálcoval hned 31 soupeřů a 24 z nich ukončil před limitem. Prvním šampionem střední váhy je Carlos Terminátor Vémola! Pás však ztratil, když v titulovém zápase nedokázal splnit váhový limit. Ale já jsem nenavážil, přišel jsem o opasek, nenavážil jsem o 400 gramů, dobře. Teď už vlastně nejsi šampion. No, když jsou takový pravidla, tak už jsou pravidla, co dělat? Může. To, že jsem přišel o pás, mě zase ani tak netížilo, protože lidi, kteří tomu sportu rozumí, tak vědí, kdo je opravdový šampion v 84 až teď se o něj perou kluci vlastně, no, protože tam nejsem. Moje hlavní priorita dát se zdravotně dohromady, protože pokud nebudu zdravotně v pořádku, tak ten pás nikdy mít zpátky nebudu. Po vítězství se Carlos chtěl stát za každou cenu co nejdříve šampionem. Čerstvě po operaci ramene ho v přípravě na titulový zápas zastavilo vážné zranění tricepsu a titulovou bitvu musel odvolat. Sen o znovu získání titulu je v nedohlednu. Obávám se, že jste si ten triceps normálně z toho odtrhl. To je na operaci. Zranění bylo ještě vážnější, než se na první pohled zdálo a prognózy lékařů byly hodně negativní. Když život, já si myslím, že můžu být rád, že se to podruhé neurvalo, protože ta ruka by byla handicapovaná. Podruhé to přišít nejde, tenhle ten triceps. Měl jsem to po zánětu burzy, to zranění fakt bylo jako na ukončení kariéry, pokud by se to urvalo. To bylo velmi závažný a já jsem ani nepředpokládal, že by se měl vrátit a je to trochu i zázrak. No. Ta situace určitě chvíli vypadala tak, že je všechno ztraceno. Že to bude problém i pro běžný život, natož pak pro jeho způsob zápasení. Pro ně je ten sport všechno. A když ti to zmizí ze života, tak se najednou probudíš do prázdných dní a nevíš, co sám se sebou. Já se podívám na své děti a to je ta největší motivace, že vědí, že táta to nikdy nevzdal, že pro ně udělal možný i nemožný. Tak jim nemůžu ukázat, že teď polevím. To je nejdůležitější v životě. Když něco děláte, musíte vědět, proč to děláte.
Všetko, čo sa deje, intenzívne prežívam s ním, ako keby sa to dialo mne. Aj keď vedel, že budem musieť nejakú pauzu, byť bez tréningov a že nebudem môcť mať zápasniarov s v hlave, stále to mal, že on sa vráti, len bude potrebovať nejaký čas. Zlé časy ale nemůžou trvat věčně. Carlosovi přichází do života nová radost. Rocky Vémola. Rocky je jeho idol, takže mne to bolo jasné, že určite syna bude chcieť tak pomenovať. A už by som si to nevedela predstaviť, že by sa inak volal. Nejtěžší v tomhletom období, že jsem nemohl třeba běhání a různý otřesy tomu dělali špatně a já jsem musel úplně vypnout. No pojď, no. Člověk dělá v životě cokoliv, a to je jedno, jaký dělá sport, jaký dělá biznis. Prostě pokud chce něco dokázat, tak to musí obětovat čas, no. To zadostí učinění, že z takové sračky, v jaké jsem byl malem na konci kariéry, nevěděl jsem, co z které do které, co ze sebou, a najednou za 3 měsíce můžu dělat takovýhle nesmysl. Největší boxerský utkání, který v Československu kdy v historii bylo. Takže to je ta motivace dopředu a na to černý období teď už ani vzpomínám, teď už přemýšlím nad tím, co mě žene dopředu. Se známe nějakých 17 let, dá se říct, že jsem ho trošku jako přitáhl k thaiboxu. Má opravdu tvrdý úder na to, že je to disco zpěvák. Rychle se učí, má skvělý rytmus v těle díky tomu bubnování a nemá problém se naučit vlastně téměř cokoliv. Marpo je mým velkým favoritem pro tenhle zápas, protože, jak víme, tak Carlos to není stejný, že ten jeho postoj, obzvlášť ten box, je tragický. Ty víš, kolik lidí ten zápas s tím Carlosem chce a ty si dostal tu příležitost zaseknout. Prostě to je úplně zlatý, jako jsem za to strašně vděčný. To je prostě jako kdyby já, který jsem odehrál třeba 2,5 tisíce koncertů v životě a přijde kluk, co jich odehrál třeba 100 a dá 100krát lepší prostě show, než udělám já. Jo, že to je takový surreální až jako svým způsobem. Carlos by ho mohl ohrozit tím svým silným zadním úderem, který je vidět už půl hodiny dopředu. To je vlastně jediná věc, kterou on má, kterou by mohl trefit, a pokud to se mu nepovede, tak prostě ten zápas nemá jak vyhrát. Tam není jiný způsob. Mě hrozně baví, jak vlastně Carlosův tým hrozně jakože mají z čeho těžit, protože mě viděli boxovat. Já jsem teď úplně brutálně někde jinde. Bych opravdu si chtěl spravit chuť a ukázat lidem, co ve mně je, co dokážu. Z mého pohledu to bude snadný zápas. To je tak snadný soupeř boxerský, s tak velkou popularitou, takže to je takový hrozný nepoměr, že to je úplně ideální příležitost se vyhoupnout přes takového soupeře. Já prostě teď tu muziku úplně totálně jako odsunul ze života, protože se chci soustředit na tohle. Dostaneš první kolo TKO a tohle a za tygr. A podle mě tady Carlos trošku cítí, že u mě úplně tohle nefunguje, že on se mi do té hlavy jako tímhletím nedostane, protože já jsem zvyklý 10 let se urážet v kapele, ale tak hnusně a zlé. Tam cokoliv projevíš jakoukoliv slabost, tak to lidi zneužijou a používají to x let proti tobě, takže jako co on cokoliv o mě vlastně řekne, tak já tak jako jenom kejvnu ramenem a řeknu, jo, dobrý, no, tak už jsem slyšel horší, jo. Pozor, co si přeješ, vole. Ono nás darmo. 20 000 korun. Je to otravný, když jakoby tu přípravu začneš, odsuneš koncerty, všecko zrušíš a pak ti řeknou, a bohužel ono to nebude, protože se to posouvá. Takže jsem si říkal, aha, tak já tady za x tisíc zrušil koncerty a řekneš si do prdele, no tak dobrý, tak znova. Ty komediante milionovej, snad se Carlos trefí a probere tě z toho snu. Tohle si asi nechtěl plácnout takový hovno. Tak snad se trefí, no. V muzice mi to sere, ale tady mě ty komentáře baví, protože víš co ti pak ty lidi řeknou, že vyhraješ. No, jasně. Pak už ti nemají co říct. Ježíši Kriste, ty já doufám, že tak samozřejmě Karel vyhraje, že jo? Jsi taková píče. No super, no právě, protože nehrajeme, takže je to pěkně na hovno, už by ten zápas mohl být, protože nejdřív jsme měli na podzim pauzu, pak jsme to dali i přes Vánoce pauzu a teď zrušil celý jaro, protože bude zápas. Tě. Jestli ten Carlos ještě položí, tak má ode mě fakturu v mailu. Jako, to jsem... Po neúspěchu s váhou v posledním zápase se Carlos rozhodl přestat otužovat a vypustil svůj bazén. Takhle je to jednoduchý. Tohle na celý den. A pak, že je dieta složitá. Kdybych měl chcípnout,
tak mě neuvidíte sežrat nic jiného. Každý den to samý, nic víc nemám vůbec. Před každým fightem musí změnit něco, tak já jsem při poslední 84 neschodil a vím, proč se mi to stalo. No tak to musím změnit, tak jsem se přestal otužovat, abych to potom dal. A nikdy jsem si nedal jako ten čas, že jsem najednou vypnul wrestling a jel jenom box. A teď jsem to musel udělat. Takže já se v něm musím posunout. Je to něco, co lidi říkají, že neumím, já můžu jenom přesvědčit, že to stejně dokážu. Carlos v přípravě využil služeb legendárního boxerského trenéra Míti Soukupa. Změna to bude velká, ale já doufám, že mě pomůže. Jo? Podle mě ten postřeh, ten sparring, všechno, že potom se mě to vrátí v tom MMA, takže pro mě to je obrovský plus. Začátky s Míťou byly strašný a kolikrát si říkám, že možná to bylo o tom, že mě Míťa chtěl zlomit. Říkal, jestli chceš být u mě v gymu, tak si to pro tebe jako všichni ostatní. A 1,5 hodiny jsem dělal 1, 2, 1, 2. Je to v podstatě nejlepší boxerský český trenér, kterýho máme. Nevím, jestli bych řekl, že u Carlose vidím pokrok v tom boxu, ale našel si v tom jako vždycky to svoje a dokáže zaboxovat celkem dobře. On je hudebník, on není fighter, on si vůbec nedokáže představit, teď si myslím, že trpí víc než já. Měl jsem před sebou vrahy, zmlátil jsem šampiona oktagonu Kinsla a teď před mnou stojí zpěvák. Za nejvíc peněz, co jsem kdy dostal. On se rval po fotbalech, je to gráze, je to gauner, ať je jaký je. Není to sportovec, nikdy z něj sportovec nebude, ale má koule. Jestli si někdo myslí, že na mě Marpo vyvine nějaký tlak, tak to je čistý blázen, to je blázen. Můj děda byl boxer, nikdy se nedožil toho, že by mě viděl zápasit a box je gentlemanský sport. Plno mých životních vzorů byli skvělí boxeři a já mám velký respekt z tu areny, ne ze soupeře, ale z toho boxu. Jaká to je královská, krásná disciplína a je to pro mě čest. Mám rád akvaristiku. Co je nejvíc v akvaristice? Žralok, to je prostě nejvíc. Já mám všechny ty, který mě fascinují. Žralok, rejnok, aeropaima. Pokud máš rád auta, tak co je nejvíc v autech? Pro někoho Lambo, pro někoho Rolls Royce, pro někoho Ferrari, ale pokud opravdu jsi nadšenec do aut, tak chceš mít to nejvíc, pokud jsi opravdový fanoušek. No a pokud miluješ zvířata, tak chceš mít to nejvíc. A co je nejvíc? Co je král zvířat? Lev. Víš, už může být snad jenom slon. A to taky bude. To taky bude. Mě to drží na stopkách. Já nemůžu po tréninku přijít, vyvalit se na gauč a jít spát. Protože Elza mě sežere druhý den, než tam přijdu ráno. Prostě bude hladová. Všechny lidi fascinují zvířata, divoká příroda. Všechny. Neznám člověka, který by řekl, já nemám rád zvířata, nebo nemám rád přírodu. No pojď. Klid. Frajer, ty vole. Já mám rád extrémy. A my, zápasníci, jsme extrémisti. Mike Tyson byl extrémista, měl 2 tygry. Co může být větší extrém než slon? To už víc nejde, ne? Já budu jezdit po Měchenicích na slonovi a řvát Guten Tag. Já toho Bouše vemu zase ještě o level vejš. Beru dětičky za odměnu do zoo, přitom to je za odměnu pro mě. Můj den volná za ten týden dřiny, abych vypnul. Max Tiger. Teď vlastně ty smečky, mám to 2 syny a prefery. Hele, ona reální. Tak, krásně. Takhle bych chtěl, aby to jednou vypadlo u nás v Moskvu. Tohle si myslím, že musí být každýho sen, se podívej kolem. To je ideální bydlení tohleto. I když myslím, že majitel si to nemyslí, ten má starostí nad hlavu s tímhle. Někdo to má proto, aby se zviditelňoval, ale ten člověk rychle zjistí, že to je drahá záležitost se tímhletím zviditelňovat, protože to fakt ten provoz něco stojí, je to nebezpečný. A prostě on to vytrval, prostě ten jeho honosný dům přestavil pro ty zvířata, takže jako si nemyslím, že to je nějaká póza od ní. Není v žádném případě. Jsem vymyslel svatební dar, bílýho tygra, aby Lala měla radost. Já se mám na konci léta ženit. Já jsem slíbil jak svý partnerce, jak všem, že se neožením, dokud nebudu mít pás. Jakože se Terminátor jmenuju, než se ožením, tak budu šampion. No nic, to bude další svatební dar, mámo. Vstras. Nebude. Ti hovorím, že musíš farmu nějakou spraviť. Musím zmlátit diskozápasníka a pořídíme farmu, mámo. No skloubit jako bojová příprava spíš, řekl bych, hodně s rodinným životem, velmi těžko. Ale nestěžuju si, no, tak jako co se dá, vybral jsem si to sám, takhle, aby to bylo, tak snažím se makat, abych prostě podal ten nejlepší výkon, abych byl co nejlepší.
Že mám hezčí akvárium? Mám menší. Ale Carlos, ty víš jak, no, ten máš žraloky, ty, to abych to sem nenarval. Může pak si otevřít zoo, no, po zápase. Může pověsit kariéru na hřebík a mít zoologickou. Pomoc s přípravou nabídl Marpovi mnohonásobný mistr České republiky v boxu Láďa Kutil. Tady v této tělocvičně jsem začal dělat Thai box. Tady byl Hanuman kdysi. Před 2 rokama jsme se potkali, já jsem se mu nabídnul, jestli nechce, že bych ho trénoval, protože se mi líbí jako člověk a Carlos moc ne. Jako paradoxně úplně šílený, jak mi to všichni přejou, ale jako i ty fighteři všichni jsou jako fakt na mojí straně, což mě strašně těší. Carlos je vyzápasený zápasník, ale to bylo o zemi, on jakoby postoj moc neumí, tak si myslím, že to bude problém spíš pro něj. Mám okolo sebe ten nejlepší tým, tak nemůže být nic špatně. Jenom musí prostě Carlos nastoupit. On když prohraje v MMA, tak prostě soupeř byl lepší, ale když prohraje s diskozápasníkem, tak je v prdeli. Ohledně postoje si myslím, že šel jakoby v tom Thai boxu s těžšíma klukama. Čekávám to, že ho tam porazí, myslím si, že úplně jednoznačně. Historický okamžik pro domácí scénu. Octagon Time v Ostravě a 2000 fanoušků poprvé na tiskové konferenci. Krásné dobré odpoledne, dámy, pánové, chlapci, děvčata. Ostrava je tady, ahoj! Ahoj! Já myslím, že to bude pořádná přestřelka a že to prostě rozbalí Carlos a rozbalí to Jota. Tam nebude na co čekat, asi to víme. Nevnímám, že by jeho zranění nás mohlo ohrozit, protože tvrdí, že je zdravý a naprosto pořád. Doufám, že třeba pak se to nějak nezmění po zápase, že se bude vymlouvat třeba na ruku nebo něco takového, no. Sold out, huh? Or two? Every time the real champs fight, it's gonna be sold out. Yes. Jako první přichází Marpo. Jeho soupeřem nebude nikdo jiný než Carlos Terminátor Vémola. Teďka mě čeká Marpo, na to se soustředím nejvíc, potom mě čeká někdo v Německu, čeká mě někdo na Štvanici, ale až potom budu mít všechny ty tituly přes rameno, tak to bude stát za to. Jestli Carlos prohraje, tak to bude prostě strašná ostuda, protože ho porazil postranný zpěvák. Marpo za celou dobu řekl 2 slova, ale já už teďka vnímám, jak jsem se mu za ten krátký čas strašně dostal do hlavy. On není zvyklý na tohle každodenní trénování, teďka po něm tým vyžaduje. Kámo, prosím tě, ty kecy si zkoušel na všechny ostatní, já tě na to mrdám, já prostě trénu, dostaneš přes píču, deci. To přestává líbit, to každodenní trénování. Právě, že to miluju, kamaráde. Když ty začínáš rád, tak ještě měsíc to musíš vydržet. Ještě měsíc to musíš vydržet. Já nevím, proč Marpo říkal, že já se snažím zrušit zápas, ať nezapomíná na to, že já jsem zase byl ten, co to vymyslel. Stejně jako za Attilou jsem to vymyslel já, proč bych to chtěl rušit. Já už jsem rok a půl nezápasil, já chci slona, já chci další zvířata, já ho potřebuju zmlátit a potřebuju dostat zaplaceno. Carlos je profesionální bojovník, prošel si UFC, celý život zápasí, Marpo jak zpěvák, o tom sportu stejně nic neví. Ano, to je ono! Nemůže si prostě Carlos dovolit prohrát tenhle zápas. Nemůže on, profesionální zápasník, prohrát s umělcem, prostě to nejde, neexistuje. Fenomén Carlos Vémola poprvé a naposledy v boxu. Já jsem ještě netrefil jako postojový KO z toho důvodu, že jsem to většinou převedl na zem. Teďka budu mít dlouhou dobu na to, aby to padlo. Byla to správná volba, anebo moc velký risk? Mi přijde vtipný, že jako o tom mluví fakt jak o prvním prcání, no. Mi to přijde hrozně divný, no, jakože chceš vlastně do 40 panic a teď to jako teda přijde. Tady to fakt bude o to, kdo bude chtít víc. Myslím si, že budeš překvapený z té rány. Tu máš, vole. Terminátor je zpátky. Já ho tam jdu zabít, já ho jdu knockoutu. Easy money, baby. Kdo povstane jako vítěz a kdo padne k zemi? Každý zápas hejci čekají, jestli prohraju a pak se přijdou podívat na to, že Vémola znovu neprohrál. Oni přijdou znovu, že to třeba jednou vyjde. Ale proto to byl zápas století, protože taková náhoda se stane jednou za 100 let.